Citace pro je jednoduchá. Na začátku si zvolte vhodně citační styl. Ten zjistíte buď to podle předpisu vaší katedry, anebo podle požadavku časopisu, ve kterém jste se rozhodli publikovat. Každý citační manažer má nejspíš jinou nabídku citačních stylů, proto si to opravdu pohlídejte, aby měl ten citační styl, který zrovna potřebujete. Já si nyní vyberu apu a dám vytvořit citaci. Tady si můžu vybrat typ dokumentu, který chci citovat, takže já si vyberu typicky elektronický článek a vidím před sebou spoustu políček k vyplnění. Jsou dvě možnosti, buď to se mi podaří najít takové údaje, díky kterým ten systém můj zdroj najde a zbývající informace doplní sám za mě, a nebo budu muset vlastně tyto informace doplnit sama ručně, což je ale pořád lepší, než dělat citaci úplně samostatně bez manažeru. Tak se podíváme na to, jak to funguje, pokud se pokusíme údaje dohledat. Tady mám nachystaný jeden článek, který má identifikační číslo DOI. Tohleto číslo si skopíruju a zanesu ho do citace pro a dám dohledat. Tady už vidím našeptávání článku, což je skvělá zpráva, protože systém pravděpodobně našel. A už můžeme vidět, jak se mi údaje krásně předvyplnily. Ke zdroji si můžu uložit v systému taky nějakou poznámku, anebo rovnou uložit a zkontrolovat. Což znamená, že mi systém ještě upozorňuje na to, jestli má moje citace všechny náležitosti, které mít má. Lepší je projet to samozřejmě ještě vlastním okem. I ten systém se může někdy splést a něco vynechat nebo zaměnit. Ale v tuto chvíli to vypadá, že je to v pořádku. Takže můžu ukončit editaci a vesele skopírovat citaci.